Milí mladí přátelé, já mám obrovskou radost, že se věnujete překladům beletrie, překladům krásné literatury, překladům poezie, překladům eseistických textů. Každý, kdo se narodí v zemi, jako je například Česká republika, a jehož mateřským jazykem je jazyk, kterým nemluví příliš mnoho lidí, je odkázaný na znalost světových jazyků i na znalost malých jazyků. A protože žijeme v globalizovaném světě, kde se bez porozumění vůbec neobejdeme, zvláště v globalizované době, kdy je nutná politika společného lidství. O to víc jsou důležitější kvalitní překladatelé, kvalitní tlumočníci, protože každý jazyk je samostatný myšlenkový systém a převod do jiného jazyka je také převod do jiného myšlenkového systému. A je velice důležité, aby nedocházelo k omylům, neporozumění, abychom dokázali vnímat perspektivu jiného jazyka, a to znamená jiného pohledu na svět. Často se opakuje takový bonmot, že překlad jako žena, pokud je věrný, není hezký, pokud je hezký, není věrný. Je v tom špetka pravdy, protože překlad náročné literatury není otázka jenom znalosti jazyka, ale je to otázka pochopení vnitřního dechu textu, pochopení nastavení autora, který riskuje. Je to nutná znalost nejen cílového jazyka, ale také odvaha dát se v šanc, riskovat, ukázat, co mateřský cílový jazyk umí. My šijeme knihám, které vznikly v jiných jazycích, kabát. Je to český kabát, který musí být přesný, musí sedět a ukázat, co je na výchozím textu to nejlepší, to nejzásadnější. Je to veliká odpovědnost. Tuto odpovědnost znám z vlastní zkušenosti, nejen jako překladatelka, ale především jako spisovatelka. Protože jako autorka, která píše v českém jazyce, jsem závislá na kvalitních překladatelích. A vy víte, že najít kvalitního překladatele, který má talent například pro poetiku, metaforické vnímání, který rozumí černému humoru, ví, co je to parodie, ironie, to je dar. Souvisí to také s osobním formátem, s charakterem, s odvahou. Takové lidi pozlatit, za ty jsem vděčná. Já vlastně sama překládám tak, jak chci, aby mě překládali v jiných zemích. To znamená ukázat, co je na autorovi to nejhodnotnější. A nikdy nejde o doslovný překlad. Jde o to, aby kniha působila stejně v cílovém jazyce, jako působí ve výchozím jazyce. Je to odpovědnost, je to síla, je to nadání, je to citlivost. A protože jste ve věku, kdy mnozí začínáte, kdy si tento terén osaháváte, držím vám palce a především vám chci říct, že mnohdy narazíte, protože v životě to bývá tak, že, jak se říká, z hlav se setnou ty, co přeční, za to průměrní jsou věční. Takže vám budou podrážet nohy všichni ti, kteří jdou vyšlapanými cestami, kteří mají rádi jednoduché cesty, kteří se bojí, aby někdo nepoukázal na jejich malost, neschopnost. Těch si nevšímejte. Přimykejte se k největším osobnostem ve všech oborech. Těch se držte. Nevěřte žádným autoritám. Ani ve škole, ani rodičům, ani těm, co už něco dokázali. Tento svět si osahejte sami. Je to váš život, je to váš čas, je to váš talent. A vy si rozhodněte, jak a jakým směrem ho napnete. Já moc děkuji, že se věnujete cizím jazykům, literatuře, že se nedáte. A musím říct, že pro mě jako v životě autorky byla vždycky největší radost spolupracovat s překladateli a překladatelkami. Mnozí jsou mými přáteli a přítelkyněmi. Moje knihy jsou už překládány do 23 jazyků, takže přátel, přítelkyň přibývá a jsou to ti nejbáječnější čtenáři a čtenářky. Ono je to jako například malířství, kde se říká, že když člověk kopíruje nějaký světový obraz, teprve mu dojde, co to znamená nadání, práce, píle, talent a vnitřní tón. Děkuji vám všem, děkuji, že máte rádi literaturu, že máte rádi jazyk, protože
To všechno dohromady dělá tento svět snesitelným a hlavně tím pádem nezapomínáme, co to je kultura na všech úrovních a co to znamená humanismus. Hodně štěstí.